Poslední příspěvek je tradičně věnován házené. V prvoligovém utkání se tentokrát střetly týmy TJ Tatran Litovel a ČZHBC Strakonice 1921. Fandit jste mohli v neděli 12. května ve sportovní hale základní školy Vítězná. V neděli 12. května hostil prvoligový oddíl házené tělovýchovné jednoty Tatranu Litovel v bílých dresech na hale základní školy Vítězná oddíl ČZHBC Strakonice 1921 v červených dresech. Zápas to byl velmi vyrovnaný. Oddíly se střídali ve vedení a poločas skončil 14:14. Druhý poločas pokračoval stejně jako první. Pěkný výkon podali oba naši brankaři a nutno pochválit Emila Drkulu za pěkné zákroky. Zápas byl bojovný a za velké podpory diváků naši udrželi jednobrankový náskok a zápas skončil 26:25 ve prospěch našich. Gratulujeme.